No vy tomu spinuje, teď jsme si připravili parkury. Právě, no ne, ještě spadneme, ne, jsem se zapotřebí. Teda, že bychom mohli, aha, jsem si že to byla facka a to nebyla facka. Bože, nedá se mi to vyskazovat, kdyby to bylo na bole. Skutečně to se nedá dát. Hop. No, dobré. Historii. Ale to lidi dělá, ne, ale skáče, tak já nebudem být. Jo, dal jsem to. Aha, ale ona, mě to bude skákat. No, jen když. Doufám, že to nebude nikdo stojí, takže já již jím. Čau, nebo já to nejsem viděl takhle. Ne, aha. To mám sestru. Tak. Protože že už tam bylo, doufám, že to nebude nějaký papet zla. A co dáme? Co? Aha, to je však to je ta tajná skryť, čo som niekedy hralo. Protože 25 a čo nejde na 6 že zasmíňam sa na to. Kámo, ja som Bože. Tak. Dobré. Jak kam asi? Toto řešení dobré, Luďa, počkajte. Ještě dochtěla, aby to vydrželi. Počkajte. Na chvilku to bude četské ještě, no, dvač. Tak. No, dobré. No, se ještě bude, že to... No, dobré. No. Začít s mým spaním. Keď spáním, tak to nemám podařit. Ještě... No naložíte.